Naši politici se urážejí ošklivými slovy po Andreji Babišovi, který měl schánět citlivé informace o ministrovi Janu Lipavském a okořenil to tvrdou nadávkou. Se podobně ostře vyjádřil i poslanec Ondřej Kolář na adresu exministra Lubomíra Zaorálka. Udělejte mi teze, podklady na toho z***a. Napište mi příběh Izrael, jak se vykašlal na naše lidi, jak byl v Doha, jezdí všude, dělá kampaň, korespondenční volba, má děti, jazyky. E-mail, který chtěl šéf hnutí ANO adresovat jednomu ze svých spolupracovníků. Omylem ho ale poslal jiné osobě a ta konverzaci prostřednictvím webu novinky.cz zveřejnila. Já považuji takovéto opatření kompromitujících materiálů, včetně informací o rodině, za špinavé estebácké metody. Pane Dovenský ve své aktivistické zelené agendě prostě napráskal cizího člověka. Myslím si, by bylo fér, kdyby se tohleto omluvil. Mně přijde úsměvný, že vyjde najevo, že pan předseda Babiš počastuje ministra financí velmi vulgárním slovem a pan Havlíček vyzve ostatní, ať se omluví panu Andreji Babišovi. Za vulgaritu se Babiš omluvil, jen o pár hodin později ale vzplál další konflikt. Jeho zárodek přitom vznikl před několika týdny v partii Terezie Tománkové, kde Lubomír Zaorálek obvinil bývalého spolupracovníka prezidenta Petra Pavla Petra Koláře, který je zároveň otcem poslance Ondřeje Koláře z podpory Ruska. Tady se kolaboruje s těmi, kteří chtějí ty sankce obcházet. Váš otec, poradce prezidenta, pracuje pro Squire Patton Box, což je firma, která je proslula ve světě tím, že Putinově peněžence Gazprom Bank pomáhá celou dobu obcházet bankce. Právě k tomuto výroku se Ondřej Kolář vrátil v rozhovoru pro náš web CNN Prima News. Pardon, to tam dejte. Dělá tady takový oslý můstek, takovou jako prapodivnou skrupku. Jako, ať s tím fakt nedohodnout. No a co si budeme povídat, jako Zaorálek prostě je kurva. Ondřej Kolář si může podat ruku s Andrejem Babišem. Kdo nemá argumenty, ten sahá po nadávkách. Omluvou pro něj je, že syn za otce nemůže. Vyjádření obou poslanců jsou podle Jana Kubáčka důkazem, že i jim čas od času ujedou nervy a že veřejně často vystupují jinak, než jací skutečně jsou. Rádi nám kážou, doporučují, radí, jak máme být lepší, ale tady je vidíme z masa, kostí, klasickém negliže. Paradoxní je celá věc i proto, že přichází v době, kdy se ve sněmovně jedná o vytvoření správného kodexu poslaneckého chování. Šimon Pilek, CNN Prima News. Vulgarizmy a čeští politici, to bude první téma pro komentátory Dalibora Balšínka a Petra Koláře. Pánové, přeji vám oběma dobré ráno. Díky za pozvání, dobrý den, ahoj Dalibore. Dobrý den, ahoj Petře. Tak jsem ráda, že i vy jste se navzájem pozdravili, ale pane Koláři, váš jmenovec Ondřej Kolář z TOP 09 si za svými vulgárními slovy stojí. Je to v pořádku, aby se takto vyjadřoval vládní poslanec na konto svých politických kolegů, rivalů? Tak já, když to trochu odlehčím, tak mě samozřejmě ty poslanci i poslankyně jsou lidé z masa a kostí, stejně jako ostatní. Oni mluví jako normální lidé, to znamená, že používají i vulgarizmy. Když člověk přišel do poslanecké sněmovny a bavil se s nima mimo zapnuté diktafony, tak to bylo naprosto běžné a právě to odlehčení, jako ono by to vlastně bylo docela zábavné, kdyby seděli na tom plénu a mluvili tak, jak mluví v tom foyer té sněmovny. Prostě ano, a teď vystoupí pan Píp a hele, co ty nám tady Píp, říkáš Píp, jo. Jako byla by to sranda, ale vážně, no tak to, že takhle někdo mluví soukromí, tak by neznamená, že by tak měl mluvit v oficiálních projevech, v oficiálních rozhovorech. Tady pan Kolář zjevně dělal rozhovor a dokonce jako si byl hrdý na to slovo a řekl, a to tam dejte, asi to není úplně fér, mě spíš na tom, nebo není to asi úplně v pořádku, mě spíš jako na tom baví, jak, a to není jako případ těchto dvou pánů, jenom to, já tady mám vypsaných spoustu případů z minulosti, můžu vám pak nějaký zábavný popsat, kdy se použili vulgarizmy a u někoho to vadí, u někoho to nevadí.
Pane Koláři, určitě se k tomu dostaneme, ale já dám prostor i panu Balšínkovi. Jak vy na to nahlížíte? To, že se nějak poslanci, jakožto lidé z masa a kostí, vyjadřují ve svém soukromém životě, je jedna věc, ale přece jenom to vystupování ve veřejné sféře, spoustu lidí k ním vzlíží. Jsou to, řekněme, nějaký zástupci morálních hodnot. Tak jak vás tohle překvapilo? Pan Kolář se této mé poznámce zasmál, ale možná nechám teda reagovat i vás, protože my jsme na to možná byli zvyklí ze strany opozice, ale ze strany vládní koalice a adepta a kandidáta do Europarlamentu? Tak je to trochu zoufalost, že když dojdou argumenty, když není politické téma, tak každý se snaží za každou cenu zviditelnit a je vidět, že chce použít jakýchkoliv prostředků. Já si myslím, že bychom se měli spíš bavit o nějaké věcných problémech, ne o tom, jestli se někdo chce zviditelnit na základě toho, že mluví sprostě. No, to je pod naší úroveň. Pane Koláři, nechám tedy reagovat vás jednak možná i na to, že jsem tady zmínila, že by politici měli být zástupci nějakých morálních hodnot, ale vy jste zmiňovala, že tedy to nebyl ojedinělý případ. To znamená, v české politické scéně se to asi objevuje častěji, tak nám prosím přibližte nějaké ty případy z minulosti. No, nejenom poznámka, jste řekla, že k ním někteří lidé vzhlížejí jako k morálním hodnotám, abych byl strašně rád, kdybyste mi našla jednoho jediného člověka, který k té partě, která je ve sněmovně, vzhlíží jako k nějaké morální hodnotě. Možná jsem naivní, ale doufám, že v České republice se někdo takový najde. Nejsem si úplně jistý, že byste někoho takového našla, ale jinak samozřejmě ty vulgarity, tam je to prostě vždycky strašně zajímavý podle toho, jako jak je kdo sympatický, tak se mu to přičte k tíži, a nebo se to bere jako taková roztomilost. Jako typický příklad je, když Miloš Zeman mluvil tehdy v reakci na vystoupení Pussy Riot a vlastně překládal, tam se ptal legendárně, on to neuměl správně vyslovit, jak říkal, víte, pane redaktore, co to znamená pasy? Ano, nemusíme to možná doslovně tady odpověděl tím slovem a pak řekl to slovo sem, to slovo tam a byl z toho strašný skandál, že prostě ve veřejnoprávním rozhlase mluví sprostě. On říkal, že se chtěl vlísat pražské kavárně, protože vulgarizmy používá Karel Schwarzenberg a skutečně, když se člověk kouknul na projevy veřejné a rozhovory Karla Schwarzenberga, tak tam narazil na výroky typu člověk nemá oči na zadní části těla, jsou to černo zadní části těla o lidovcích, pak tam byly lehké děvy, řečeno všem vulgárně, spousta ho a to bylo vlastně braný tak jako roztomile. Já jsem tady si třeba vzpomněl veselou historku z května 2010, kdy Ivan Bartoš a jeho pirátská strana tehdy úplně mimo parlament šli dělat happening před poslaneckou sněmovnu a potkali Miroslava Kalouska, se kterým tam diskutovali. Ivan Bartoš mimochodem si ho tehdy nechal podepsat, což je jako zvlášť zábavný, a ptal se ho, jestli by ve sněmovně mohlo být legalizováno konopí. A tam jako on, Miroslav Kalousek, řekl, a vyračte být, co, vy jste pirátská strana, vy jste sice pěkný koko, a teď nevím, jestli to můžu vůbec říct. Ne, radši ne, děkujeme. Ale furt jste sympatičnější než Jirka Paroubek. No a pak to bylo jako dlouhý video, který ty piráti natočili a zveřejnili, kde se to hemžilo slovama jako ho a ko, a Miroslav Kalousek tehdy z toho vybruslil. On samozřejmě nevěděl, že je natáčen, což bylo od těch pirátů prostě tak nějak typický, ale prostě pirátský. Jo, natočili, zveřejnili, tak on pak na to zareagoval, že založil klubko a jako dělal docela dlouho velkou show s tím, že byl ko Mirek. No, bylo tam v roce 2013, zachytili ruchový mikrofony ve sněmovně pana tehdejšího premiéra Rusnoka, kdy to začalo, ty vole, teď ještě zase zemřel Mandela, a ministr obrany Picek se tam s ním diskutoval, kdo tam pojede. Zaznělo tam, že Miloš je na to celý nažhavený, ale byla tam myšleno prezident Zeman tehdejší, ale byla tam jako nějaká poznámka, že by nemusel vystoupat do schodu, na což, do čehož se tehdy vložil tehdejší ministr financí a premiér bývalý a později kandidát na prezidenta, který říkal, to je úplná blbost, ještě tam byl nějaký průse člověče. No a pak byl Mirek Topolánek, který třeba vypisoval, že nečte ty vaše sra, ani je nekomentuje, a
že se žádná z těch mr neodváží přibližně na 5 metrů. A vždycky jako tohleto se dělo, já jako bych mohl pokračovat, byla fakt jako zábavná rešerše. Ale vždycky se to bylo jako komentovaný podle toho, když byl někdo v tom správném táboře, tak jako to bylo takový roztomilý, jako u toho Karla Schwarzenberga, když někdo vlastně na ten Miloš Zeman třeba, jako já ho znám dlouho, on vlastně nikdy v soukromí nemluví vulgárně, tam to použil, ale už byla za největšího sprsťáka. Takže mě ani jako nepřekvapuje, že teďka asi u pana Koláře to velký části jako působí, jakože tak jako hájel svýho tatínka a je to úplně v pořádku říkat do rozhovoru takovýhle věci, tak já myslím, že můžou pokračovat, jako asi si užijeme mnohem víc randy. Pane Koláři, děkujeme za tuto rozsáhlou rešerši. Možná zajímavý námět na nějakou budoucí knihu. Pana Balčínka to očividně velmi pobavilo, ale teď vážně, pane Balčínku, byste říkal, že samozřejmě to nadávky, vulgarity jsou jedna věc, ale že by se politici především měli bavit o těch důležitých věcech, to by měli řešit. Ale zkuste nám třeba přiblížit, jak je to v zahraničí. Je to opravdu něco neobvyklého? Slyšela jsme tady mnoho příkladů, ale co zahraniční politika? Objevuje se to tam také? Určitě. Já nemám tak precizní jako rešerši, jako měl Petr. To je v politice poměrně běžné. Já nevím, jestli jsou používány tak silné vulgární výrazy, ale třeba já si myslím, že v případě předvolební kampaně ve Spojených státech si taky užijeme jako vtipných výrobků, ale budou mít trochu vyšší úroveň. Rozumíte, taky je něco jiného, když si to dovolí politik, který má nějakou minulost, něco jako vykonal, má nějaké téma, občas mu ujede vulgarita a proti tomu jsou jako nejmandi, kteří nemají nic jiného než to vulgární slovo a to je taky třeba rozlišovat. Pojďme teď tyto výroky probrat ještě o něco blíže. Předseda hnutí ANO Andrej Babiš se bránil tím, že informace o dětech Jana Lipavského chtěl, protože se často mluví o válce a rodiče o své děti mají strach. Bývalý ministr financí a předseda TOP 09 Miroslav Kalousek se ale na sociální síti X Babišovi vysmál. Tohle ti nemůže věřit vůbec nikdo. Prostě si objednal standardní STBáckou kompromitující složku, jak si léta zvyklý. A tak dlouho se chodí se čbánem, až si to práskl sám na sebe. V západní civilizaci existuje jediná možná reflexe. Rezignace na všechny veřejné funkce. Vím, že tohle po tobě chci marně, protože tobě je západní civilizace protivná a snaží se o zavedení východní oligarchie. Ale pojmenovat to musíme. Přinejmenším pro všechny, kteří tě volí. Pane Balčínku, vzhledem k tomu, že pan Kolář tady teď mluvil o něco déle, tak rovnou dám prostor opět vám. Je to běžné sbírat si takto informace na své politické protivníky? Je to běžná praxe v české politice? Nejen v politice, ale i v případě novinářů. Každý novinář, který jde na rozhovor, si udělá rešerši, udělá si přípravu na to, s kým bude mluvit. Problém by samozřejmě nastal v okamžiku, kdyby se použili, a to je jako hrozně důležité, kdyby se použili nějaké nelegální prostředky, jako třeba odposlechy nebo sledování, kdyby si daný politik najmul třeba detektivní kancelář, soukromé detektivy na politického protivníka, to by bylo skutečně vážné, ale pokud si někdo sbírá informace z veřejných zdrojů, tak jako to je běžná praxe i v médiích, když třeba vaše kolegyně Terezie Tománková se připravuje na party, tak samozřejmě má jako důkladnou rešerši toho. Je otázka, jak hluboce se by do toho mělo jít. V případě dětí politici zveřejňují to, jestli mají děti, nemají děti. Podstatné potom je, jak se s tou informací pracuje a zda při získávání těch informací, a to je nejdůležitější, jestli jsou použity nelegální prostředky. A taky možná ta forma, jakou to bylo předneseno, samozřejmě toto byl uniklý e-mail, byl poslán někomu jinému, než byl původně zamýšlen, pane Koláři. Vám to přijde tedy taky jako běžná praxe, která se odehrává napříč politikou? Není to pouze Andrej Babiš, který se takto získává informace na své rivaly? Tak ta věc má dvě roviny. Tou první je, že já jsem se třeba, nebo jsme se v jedné diskuzi o tom bavili s člověkem, který léta dělal pro Jiřího Paroubka, říkal, tyjo, takovýhle rešerší jsem udělal stovky.
akorát prostě Paroubek nebyl takový trumbera, aby to poslal někomu jinému. Jo. A jasně, já souhlasím s Daliborem, že prostě vidíte, já jsem si tady dělal taky rešerši a jako přesně, kdyby to bylo za použití nějakých nelegálních prostředků, tak, ale jako říkat, že scháním kompro tím, že obešlu dva lidi z tiskového oddělení a poslaneckého asistenta, ať mi zjistí nějaké informace a to panu Blažkovi a tak, pokud jsem viděl ten e-mail tady na vašich stránkách, tak, nebo kde to bylo na novinkách, tak tam bylo děti, jazyky, jako čert ví, proč to schání, asi to není nic pěkného, psal to svým lidem, ne nějakým detektivům. To je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě zábavná v tom, že Andrej Babiš tady chce organizovat mírový summit mezi Ruskem a Ukrajinou v Praze, jako mluví o tom a pak člověk zjistí, že neumí správně odeslat e-mail, který posílá svýmu asistentovi a tiskovýmu, tak jako nedej bože, aby rozesílal pozvánky na ten případný mírový summit, že to by mohlo dopadnout jako třetí světovou válkou. Pane Koláři, další věc je, že vláda kvůli právě Babišovi svolává mimořádnou schůzi. Co od toho očekáváte? Já od toho neočekávám vůbec nic. Jako, jako je jasný, že prostě takováhle věc a takováhle chyba, kterou Babiš udělal, tak se mu vrátí, protože tady v podstatě Dalibor mluvil o nějaký věcnosti v politice. Ta se úplně vytratila, ta věcnost. Tady už jako jede to na emoční vlny jedné a druhé party, přičemž ta vládní koalice dle všech průzkumů teďka sahá za kratší pro vás, takže se jí jako hodí úplně cokoliv. Já dokonce si tak trochu myslím, že třeba celý ten konflikt se Slovenskem a vypovězení společné schůze obou vlád, což teda mimochodem, když by se nechtěli potkat, tak se to vyřeší tak, že se pošle e-mail, pokud by to neposílal Andrej Babiš, neposlal to jinam, ale poslal to nějaký člověk, který umí posílat e-maily a poslal to správně na Slovensko, tak napíše, ale podívejte, to nepokládáme za vhodný, budeme o tom mlčet a ono se to nějak odsune, tak místo toho se s pompou vyhlásí tohle, protože to je tady zpráva pro domácí publikum, podívejte, Fico je ošklivý a my se s ním nebavíme, tak tady je prostě z toho heslo jednou estébák, vždycky estébák, to všichni jako ty koaliční politici mají tohle heslo vždycky jako první větu všech svých příspěvků a teď ho budou jako škvařit na tom. Předtím byly žádosti opozice o svolání několika mimořádných schůzí. Podle mě kvůli jako podstatnějším věcem, které nebyly vyslyšeny, tak já myslím, že je dobře, že ta mimořádná schůze bude svolaná, aspoň se tam dostane a nepochybuji o tom, že se tam dostane i na ty další témata. Pane Balčinku, vám přijde možná trošku zvláštní, že se ta zpráva objevila opravdu krátce po tom, co byly zveřejněny i další průzkumy, které se týkaly preferencí a my jsme tam viděli, že podle společnosti Kantar má hnutí ANO 39%, tak vidíte v tom možná nějakou souvislost? Já jsem odpůrcem jakýkoliv spikleneckých teorií, já bych věřil na souhru okolností, to se může běžně stát. Andrej Babiš má nepochybně velký problém, musí to vysvětlit a je taky pochopitelné, že zvlášť té situaci, kdy Kantar ukázal pro ANO téměř 40%, tak využije jakékoliv jeho chyby, aby pozornili, že oni jsou lepší než Andrej Babiš, to je pochopitelné, to k politice patří. Musí to vysvětlit Andrej Babiš, ten míč je teďka na jeho straně. Teď je otázka, jestli se mu to podaří nebo nepodaří. My jsme bohužel v situaci, kdy všichni, kdy jsou přesvědčováni přesvědčení. Co je zajímavé na tom průzkumu Kantaru je, že Andrej Babiš získává mladé lidi z trošku nižších sociálních vrstev s nižším vzděláním, že se mu daří přitahovat pozornost u voličských skupin, které třeba předtím nevolili. A koalice má s tím skutečně velký, velký problém. Ale to k politice patří, jako samozřejmě vládní koalice dostala příležitost, tak ji maximálně využívá. A musí to vysvětlit Andrej Babiš. Pane Koláři, vy jste na mě ukazoval, že byste rád reagoval. Tak jenom malá poznámka, pokud si to dobře pamatuju a správně jsem to uchopil, tak Andrej Babiš ten inkriminovaný e-mail poslal až
potom od vysílání toho pořadu, v němž byly zveřejněny ty výsledky toho průzkumu, takže jako říkat, že to byla náhoda, teda že to mělo nějakou souvislost, ne, prostě jako se kouknul na pořad, kde zveřejnili preference a napsal blbý e-mail, jako to bych fakt nepodezíral nikoho z toho, že to byla nějaká konspirační spiklenecká akce. No, na druhou stranu vlastně to, co my víme a jak to vzniklo, tak právě ministr zahraničí Jan Lipavský nejdříve o Babišovi tedy řekl, že začíná být bezpečnostní hrozbou. Andrej Babiš na základě toho tedy měl začít schánět tyto informace o něm. Je Andrej Babiš bezpečnostní hrozbou, pane Koláři? Jsou k tomu nějaké hmatatelné opravdu důkazy pro takové vyjádření? No ne, tak to bylo jedno z řady těch plácnutí, o kterých jsem mluvil. Jim prostě chybí jako jakákoliv prostě věcná témata, jakákoliv jako politická témata, to je nějaká racionalita se z té diskuze úplně jako vytratila, tak se řekne, a to je bezpečnostní hrozba, nazdar. Já myslím, že byste se neměla ptát mě, ale měli byste se ptát, nebo měli bychom se všichni ptát pana Lipavského, co konkrétně tím má na mysli, kde přesně je, jako, nebo čím přesně je Andrej Babiš bezpečnostní hrozba a pakliže jako někdo shledá, že je bezpečnostní hrozba, tak je to opravdu jako závažný problém, ale mám takový pocit, že tady jako všechno monitorují nejenom všechny média, všichni okolo, ale všichni tajné služby a tak. A nepochybuji, že kdyby zjistili, že Andrej Babiš je bezpečnostní hrozba pro Českou republiku, jak už dávno konají. Pane Balčínko, ono je pravda, že se to možná ztratilo v celé té diskuzi. Řešila se forma, řešil se e-mail, teď se řeší vulgarity, ale vlastně ten první počátek této celé kauzy, na ten se trošku zapomnělo, a to právě vyjádření právě ministra Lipavského o tom, že Andrej Babiš je bezpečnostní hrozbou. Vy to z nějakého důvodu takto vnímáte, že by mohl Andrej Babiš nějakým způsobem ohrožovat naši bezpečnost? Netuším, to musí vysvětlit ministr zahraničí Lipavský. Ten to prohlásil a měl by to nějakým způsobem doložit. To je úplně jednoduché. Já nemám z čeho dovozovat, že Andrej Babiš je bezpečnostním rizikem. Andrej Babiš byl přijatý v Bílém domě, podporuje naše členství v NATO, hlásí se k podpoře Ukrajiny, označuje Rusko jako agresor. Já nevím, to musí odpovědět ministr zahraničí Lipavský a měl by to vysvětlit, čem je Andrej. Nás by to všechny zajímalo, protože to je důležitá informace. Pokud je Andrej Babiš bezpečnostním rizikem, tak to bychom měli vědět. Panové, děkuji za tyto otázky, které jsme společně probrali. Bez pochyby toto bude naše další velké téma, kterému se budeme věnovat. Pro dnešek byli našimi hosty komentátoři Dalibor Balšínek a Petr Kolář. Díky moc a přejeme hezký den. Děkuji za pozvání, hezký den vám i divákům. Hezký den, nashledanou.